Gong oznámil konec prvního kola. Předávajícím po skončení tohoto zápasu bude pan doktor Karel Brickler. Takže zopakuji ještě jednou, předávající pan doktor Karel Brickler. For the awarding ceremony, I would like to invite my lawyer colleague, Mr. Karel Brickler. Ja,
Tomáš Hodko, háčú lábo. 5 perc, 2 minúť na vezec, várom kúto. Takže pěkný závěr, that was a very close decision and a nice fight from my point of view. Both lady fighters to the middle of the ring, please. Dámy do středu, victory ceremony. The winner, the lady in the blue corner, Valentina Kerry. Thank you.